plavci. V dnešním videu se zaměříme na plavecké packy, což je pomůcka, která vám může pomoct vyladit průběh záběru nebo posílit horní polovinu těla, ale má to své zásady. Právě o tom se budeme dneska bavit. Pozveme si i trenérku Janu Boubínovou a na konci videa vám dáme pár tipů na ty nejzajímavější kousky. Tak další téma jsou plavecké packy, nebo, jak říkají někteří odborníci, odporové destičky. Je to taková pomůcka, která je v poslední době poměrně populární i mezi plovoucí veřejností, nebo mezi hobíky plaveckými, ale já jako trenér plavání mám trochu proti jejich používání u neodborníků několik výhrad. Plavecké packy jsou specifická pomůcka, která rozhodně není určená k tomu, aby se člověk učil plavat. Plavecké packy může používat pouze ten plavec, který už naprosto perfektně zvládnou techniku, protože jinak by si mohl ublížit. Jednak by tedy mohli ublížit například ramennímu nebo někdy i loketnímu kloubu, ale zároveň mohou také zhoršit tu nedokonalou plaveckou techniku. Packy sami o sobě samozřejmě jsou výborná pomůcka, ale musí se umět používat. Je jich několik typů. Každý z těch typů může plavci pomoci v trochu jiné situaci, k jiným výsledkům. A doporučovala bych všem, kdo chtějí packy používat, aby hlavně ze začátku se pokusili sehnat si odborníka, který jim poradí, jak a v jaké situaci je použít. Tak, my už máme náš plavecký trénink za sebou a než nám uschnou vlasy, tak vám aspoň řekneme pár věcí, jak dobře trénovat s packama. Jak už říkala trenérka Jana Boubínová, tak je důležité si nejdřív uvědomit, jestli jste opravdu cílová skupina pro plavání s packama. Takže, jestli už máte dobré základy, můžete se do plavání s packama pustit. Ty největší tři efekty, když si tuto pomůcku vezmete na trénink, jsou tyto. Prvním efektem při tréninku s plaveckýma packama je to, že se zvýšíte odpor ve vodě, to znamená, že ten záběr na něho musíte vyvinout větší sílu a posilujete vlastně svaly celé horní poloviny těla. Druhá důležitá funkce je, že díky packe, kterou máte na ruce, tak krásně procítíte záběr a vlastně máte neustálý feedback, zpětnou vazbu na to, jak ten záběr vedete. Třetí výhoda je, že když začnete vědomě pracovat právě s packou v té fázi záběru, tak vy si můžete správné provedení dát do svalové paměti a i pak, když tu packu sundáte, tak vlastně máte nacvičený ten správný průběh, nacítěný a bude se vám to hodit, i když ty packy nosit nebudete. Často se nás ptáte na to, jak velké byste si měli ty plavecké packy vybrat. Je to jednoduché, ideálně, když to zkusíte, protože na ruce by měla ta packa sedět zhruba takto. Vidíte, že ty špičky prstů jsou od okraje packy zhruba 1 cm. Palec by neměl být takto za tou hranou, protože by tím pádem došlo k nesprávnému použití a zapojení svalů. To znamená, že takhle krásně, jak vidíte. A naopak, když vám ukážeme, která packa by třeba pro mě byla moc veliká, tak kdybych vzala stejný styl, stejnou značku, ale o velikost větší, tak tady vidíte, že by k tomu okraji bylo příliš mnoho místa a nejenom, že by se s tím plavalo ne úplně dobře, ale bylo by to nebezpečné třeba pro mé ramena, protože bych se mohla přetížit tuto svalovou skupinu. U těchto speciálních packek, které jsou na plavecký způsob kraul, je zase důležité myslet na to, že prsty nesmí přesahovat přes hranu a ta packa by vám měla zanechat volné zápěstí, jak vidíte právě na tomhle modelu.
Když plavat s packama teprve začínáte, nebo třeba ještě nemáte tak posílené svalstvo, vždycky se nejdříve na začátku zvolte spíše menší packu, nesnažte se to nějak urvat na sílu, dejte svému tělu čas, aby se postupně na to cvičení připravilo. Jinak, co často pak dělají plavci, kteří už jsou pokročilejší a mají tu techniku lepší, tak jak vidíte, tak často mají packy tento typ pásku i na zápěstí. A když jste pokročilejší plavci, tak ten pásek vlastně můžete oddělat, nepoužívat ho, více spoléhat na to, že si to chytnete jenom prostředníčkem a vlastně i více trénovat to, že tu vodu nacítíte, protože ono, kdybyste tu vodu chytli špatně s tou packou a nemáte tam ten pásek, tak ta packa vám spadne. Tím pádem vás i učí, jak ten záběr má správně ten průběh vypadat. Takže v průběhu tréninku doporučujeme potom buď zvolit packy, které ten pásek nemají, anebo ten pásek odstranit. A jdeme na druhý packek. Packy na budování síly mají celkově větší plochu, někdy i méně otvorů a kladou tedy větší odpor při plavání. Liší se tím, jak moc jsou profilované do tvaru dlaně. Pokud mají vyloženě tvar mističky, snáz s nimi nachytnete vodu. Ale u packek nejde o to, aby se s nimi plavalo vždycky snadněji. Právě proto si můžete vybrat i packy na ladění techniky záběru. To jsou takové, které mají spíše naopak rovnější profil, méně fixní uchycení na ruce a taková packa vám dá jemnější zpětnou vazbu, třeba i když uděláte chybku v záběru. V takovém případě vám packa třeba i sjede, sklouzne z ruky. A pak tu máme ještě takzvanou osmičku. Je to speciální packa nebo packy, které se hodí pro ladění kraulového záběru, protože drží správnou pozici celého předloktí. A právě kraulový záběr je založený na tom, že zabíráte celým předloktím a nejen dlaní. Osmičky jsou vhodné pro dospělce i pro juniory, protože na rozdíl od packek nezatěžují ramena, ale upravují průběh záběru. Pokud chcete zdokonalit záběr při kraulu, nejlepší volbou jsou za nás packy áčkového tvaru, třeba tyhle od značky Finis anebo podobné od Medwave. Na prsa pak použijte speciální prstové packy s menší záběrovou plochou. Odkazy na všechny naše favority najdete v popisku videa. A kam plavání s packami zařadit v rámci plaveckého tréninku? Pokud máte v plánu odplavat třeba sérii 4x100 metrů kraulem, tak si packy nasaďte až na tu poslední stovku. Jde o to plavat s packami, když už máte zahřáté tělo a ramena. Packy nikdy nepoužívejte na rozplavání ani na závěrečné vyplavání a kdykoliv pocítíte bolest, sundejte je a proberte své obtíže s trenérem anebo s fyzioterapeutem. A to už je z dnešního packového speciálu všechno. Jestli vás k packám ještě něco zajímá, tak se ptejte dole v komentářích, rádi odpovíme. A nezapomeňte si zakliknout odběr našeho YouTube kanálu, protože už teďka pro vás točíme spoustu zajímavých videí. Na viděnou!